Dnes v číselné loterii Euromiliony za přítomnosti notáře losujeme tato čísla. První osudí. Dvacet osm. Patnáct. Třináct. Dva. Třicet pět. 21 a číslo 24. Ze druhého osudí losujeme jedno číslo z pěti. A je to číslo 5. V Eurošanci losujeme následujících pět čísel. Nula, osm, devět, čtyři a šest. Všem výhercům gratulujeme.